Čím se živíte? Já jsem profesionál gynekolog. Zpívající gynekolog. Jsou aj kardiologové zpívající. Ale nejde to z duše. Tohle jako není seznamka, ne, lhali vám. Je vidět, že talent máte. Wow. Já nemám slov. Je to to, co já očekávám od vítěza. Československo má talent v 11. ročníku. Československo má talent. V neděli o 20:40 na Jojke.